Krásný den, vítám vás u nového videa. Dneska je úterý. Včera jsem nenatáčela, protože se mi nějak nechtělo, ale víceméně, co jsme dělali, tak jsme šli poprvé do školy, potom jsme měli dva takové workshopy, protože tenhle týden máme místo výuky ještě jenom takové workshopy, takže to jsme byli na jednom, který se jmenoval Whole Brain Thinking a byl o pracování ve skupinách. Tak ten byl úplně super, to jsme si fakt užili. A druhý to byla nějaká blbost, tam jsme si skoro nic nedozvěděli, tak to bylo tak jako o ničem. A dneska jsme si vybrali tři workshopy, takže už jsme na cestě do školy. Tentokrát jdeme na ten druhý kampus, co jsem vám ukazovala v minulém videu. Možná pro vás to bylo včera, pro mě je to dneska, já nevím. Takže tam jdeme, tak se těšíme, jsme zvědaví, jak to bude vypadat vevnitř a doufáme, že ty workshopy budou dneska zajímavý. Tak dneska máme workshopy tady, tak musíme najít ještě hlavní vchod. Tak pro dnešek už máme hotové všechny lekce, bylo to super, měli jsme dneska tři. A všechny tři byly docela zajímavý, něco víc, něco méně, něco bylo prostě takový. Jedna přednáška byla o tom, jak číst časopisy a vyhledávat v časopisech. Takže to samozřejmě bylo takový, no, školní, ale jinak to bylo fakt zajímavý. A teďka se jdeme podívat ještě do centra, koupit si zase nějaký jídlo. Včera jsme si konečně koupili pánvičku a příbory a tak. Takže už si můžeme i uvařit, tak si nakoupíme ještě nějaký jídlo a půjdeme domů. Malinka. A už jsem doma, moje první jídlo je na stole. Nebo teda jako první jídlo, co jsem si tady uvařila. Těstoviny s pestem a s kukuřicí a se sýrem. No a jinak se omlouvám za tak krátký video dneska, ale nějak nebylo nic moc co natáčet a nevím ani, jestli budu natáčet tenhle týden ještě něco, protože vlastně zítra to nemáme ani žádnou školu, takže asi budu dělat něco na blog a potom jdeme večer na International Cafe, což je takový jako sraz, taková party s zahraničníma studentama, co jsou tady. Je jich tady prý docela hodně, minulý týden tam prý bylo asi 40 lidí. Tak se těšíme, že zase poznáme nějaký nový lidi. No a ve čtvrtek a v pátek ještě máme nějaký workshopy a v sobotu, v neděli nevím, co budeme dělat. Takže až bude další video, tak bude další video. Tak se zatím mějte hezky a uvidíme se. Ahoj! Celá skupinka. Teďka se jdeme podívat na název stanice autobusový, potom ještě pár bodů na Véču a na party.